OK, přeji vám příjemný sobotní večer. U mikrofonu Tomáš Vobořil, Forex Trader, a vítám vás u mého nového videa. Dnes se společně podíváme na tři kardinální, velmi důležitá témata, které vás a mě osobně také velmi zajímají. Podíváme se na trh, nebo také trhy s ropou. Podíváme se na VTIčko, to znamená severoamerickou ropu. Podíváme se na Brentku, to znamená na severomořskou ropu. A podíváme se na všechny ty ropy, které jsme v posledním týdnu, možná 14 dnech, objevovali na grafech, v našich platformách, u různých brokerů. A dozvěděli jsme se o ropě zejména dvě důležité věci. Že komoditní kontrakt, v podstatě jakákoliv komodita, zejména potom ropa, může jít pod nulu, může jít do záporných hodnot. Což je věc, kterou kdybyste mi řekli ještě před týdnem, tak jenom budu kroutit hlavou a vůbec s váma nebudu souhlasit, protože při pohledu zpět na mých 15 let v nejenom komoditách, ale ve všem tradingu jako takovém a při pohledu vůbec zpět do grafů, se nic takového nestalo. Takže toto je bezprecedentní věc, která přinesla do trhu úplně nový okamžik, nějaký nový vhled, nové možnosti doslova, ač teda z mýho pohledu samozřejmě negativní, protože bylo příjemné si myslet z investičního pohledu, že komodita nemůže jít níže než nula. No a ta druhá věc, kterou jsme se dozvěděli, a bohužel v rámci tady toho celého dění okolo ropného trhu, je, že v rámci CFD kontraktů, v rámci obchodování v platformách, kde obchodujeme s market makery a kde obchodujeme s brokery, kteří jsou orientovaní především na měnové páry, na Forex, nikoli však potom, řekněme, komodity nebo další instrumenty. Takže vlastně v těch grafech byl příšerný bordel. A já jsem za poslední týden dostal asi tak 1000+ e-mailů, kde jsem s váma tyhle ty věci řešil a chtěl bych vám na to říct nějaký svůj pohled, to znamená na VTIčko, na Brentku, na to, co se stalo a na ten veškerý bordel prostě v grafech, který jsme tam našli. Téma číslo dva, které bych s váma chtěl řešit, tak by byly akcie, protože si myslím, že jak samotné akcie, tak hlavně akciové indexy, které tady budeme řešit, aby se s váma chtěl podívat na S&P 500, ať obsáhneme tu Ameriku, a také na DAXe, ať obsáhneme tu Evropu. Vlastně ve smyslu, co se teď na akcích děje a jak bych viděl já dál pohyby nebo vůbec celé to dění na hlavně teda akciových trzích, na akciových indexech, protože je to téma, na které se mě hodně ptáte a řekl jsem si, že by bylo strašně fajn to tady sfouknout s váma jednou provždy. No a třetí téma by bylo euro-dolar, protože samozřejmě je to měnový pár, který je nejobchodovanější, je to první pár, na který se asi díváme každé ráno, když začínáme obchodovat. A teď vás hodně zajímá vlastně ve světle toho, že zlato hodně zabralo, hodně zabral silver, stříbro. My jsme se o něm bavili vlastně i v analýzách, trošku nám to tam jakoby klaplo, a teď on to táhne na sever a je to doba, kde vlastně, řekněme, celému lidstvu nebo celému světu panuje nebo vládne strach, který samozřejmě není reálný, je to prostě nějaká bublina vytvořená médiem, ale o tom se tady s vámi bavit nechci tady vyslovat úplně svoje názory na současnou situaci, který určitě nekorespondují s mainstreamem a s naprostou většinou lidí. Mám na to nějaký malinko jiný názory. Myslím si, že tohle byla jen taková generálka, taková zkouška na to, co se může opravdu vážného stát, taková lehká generálka. No a to jsou teda témata, na které se tady společně pojďme podívat. A já jsem vám to tady říkal už i minule, řeknu vám to i teď. V podstatě nechci tady jakoby tak jako levitovat mezi tím, jakože možná nahoru a možná dolů, ale chci vám říct naprosto přesné a jasné moje názory, co si myslím, že tyhle ty všechny instrumenty budou dělat. A tak bych vás chtěl jenom v krátkosti upozornit, že veškeré věci, které tady budu kreslit, říkat, ukazovat, myslet si, vymýšlet, tak jsou prostě jenom můj názor, jenom můj nějaký pohled na věc a určitě nemíním toto, že by mělo být nějaké jakékoliv investiční nebo obchodní doporučení, tak jenom, aby to bylo zcela jasné.
Toto video dneska večer v sobotu vzniká jako poděkování za to, co jsem po vás chtěl minule. Já jsem po vás chtěl, abyste mi v mém posledním videu, které bylo také o ropě a bylo také o daném vytloukání klínu klínem, čili o měnovém páru euro NZD versus NZDJPY, které potom klaplo. Já jsem vám tady jenom sestříhal takové krátké video jako hotovo. Jenom abyste si uvědomili sílu těch klínů, tak já jsem po vás vlastně chtěl 150 lajků, pak jsem si následně uvědomil, jestli to není moc, tak jsem vám tady dole do komentáře potom napsal, že mi bude úplně bohatě stačit 137. 137 padlo, padlo dokonce i těch 150, toho si jakoby velice vážím, skoro jsem už si myslel, že to nedáme a dali jsme to, takže a mé velké poděkování, jsem strašně rád, že se vám tedy předpokládám díky tomu. Moje poslední video líbilo a proto můžeme naskočit do videa dalšího a asi pojďme rovnou k tématům. Takže ropa, asi začneme tou ropou, protože ta ropa je teď opravdu oheň na střeše. Jo. Tak co bych řekl k ropě? No, možná, než se budeme dívat do mojí MT4, tak bychom se mohli vrátit na web. A možná bychom mohli se vrátit tam, kde jsme byli minule. To znamená, my jsme vlastně byli účastníky webu Bar Chart, a to je přesně ten web, na který se dneska musíme podívat ještě jednou, protože my se prostě musíme vrátit k tomu, co se stalo, jaká byla, jaká je ostatně situace, protože nic není ještě zdaleka za námi. Takže pojďme se vrátit na bar chart, to je skutečně, jak jsem vám říkal minule, věc, kterou jsem s chutí používal někdy, když jsem začínal obchodování s komoditama, což už je jakoby hluboko, hluboko pod rok 2005. A tenkrát to byl jakoby hodně, hodně zajímavý poskytovatel dat. A momentálně také, ale jak říkám, já futures neobchoduji, ale z hlediska toho, abychom si tady popřemýšleli dneska o ropě, je to prostě stále velmi zajímavé místo, kde se těm datům dostat. Takže barchart.com, my si budeme hledat futury, protože my chceme jít na burzu. A zajímá nás ropa, takže nás budou zajímat energies, energie. A protože nás bude zajímat hlavně to VTIčko, který dostalo pěkně na zadek, tak my se tady najdeme to VTIčko, CLM20 je kontrakt, tuším, že takom červnovej, který nás nebude úplně zajímat, ale ten květnovej, který nás zajímá, May contract, tak tady nenajdeme, protože ten už vlastně není v resultech. Nicméně pojďme si tady kliknout toto, dáme si interactive chart, takže dáme si tam graf. A my si to tam jako naťukáme sami, protože ten crude oil VTI June, jasně, je momentálně na ceně nějakých $17 a spadl na nějakých $6.5. To samo o sobě je samozřejmě něco bezprecedentního, něco prostě neuvěřitelného. Teď tady ten týden, já myslím, že někdy v pondělí nebo v úterý jeden z mých klientů, trader, nakupoval ropu za $6. Teď nevím, jestli to bylo VTIčko. No, muselo to být VTIčko, Brentka samozřejmě nespadla tak nízko, ta spadla na nějaký 21, tuším, my se na ní podíváme. Ale já jsem mu říkal, hele, ten nákup, ten graf si normálně ulož, protože uběhne, já nevím, jo, 3, 5, 10 let a jako věř mi, že tady ten graf jednou budeš ukazovat svým mnoučatům a budeš říkat, hele, váš dědeček nakupoval ropu na $6, to je co? A děti budou říkat, wow. Asi taková bude budoucnost na ropě, řekl bych. Každopádně tohle je kontrakt, který je teď jakoby aktuální, ten nás moc nezajímá, takže my se tady naklikáme místo CLM20, se tady pojďme naklikat CL-ko taky, ale dáme si, já myslím, že to je K-čko, jestli si ještě pamatuju, už to je fakt hodně let. No matching results, já myslím, že nám to dá, pojďme to zkusit, dáme go, protože K je květen. A ten nás zajímá, nás ten May contract zajímá a ono nás to tam pustí. Tady máme CLK20 a tady uvidíme tu neuvěřitelnou věc, tuším, jo, je to tady. Kde se to opravdu stalo? Opravdu se to stalo a opravdu nás nešálí zrak, když vidíme tady na té ose napravo, ne 40, ale vidíme minus 40 a nula je někde tady. Tady je 0 USD za jeden černý barel ropy. A tady je minus 40, teď nevím, kolik to šlo max, minus 40,5, něco takového. A to se doopravdy stalo. To se doopravdy stalo, protože tohle je takzvaný May contract, jak jsem o tom už mluvil, který tuším, že končil nebo expiroval, měl expirovat 21. dubna.
A on vlastně den před expirací, nebo v den expirace, provedl tady ten totální masakr. A celé to bylo způsobené tím, že... No však si to vezměte, co se děje momentálně ve světě. No, je tady jakýsi koronavirus, to znamená nějaký vir, který tady s náma je každou zimu, protože chřipkový období jsou prostě každou zimu. Ale vlády se prostě rozhodly, že se šíří moc rychle a způsobili to, že zadusili totálně všechny ekonomiky. Takže začalo to v Číně, a tam to bylo chviličku, pak to pokračovalo v Evropě, teď to je nejvíc ve Spojených státech a vlastně zejména teda Evropská unie a Spojené státy, ale hlavně ta Evropská unie totálně zadupala, zadusila a ekonomiku takovým způsobem, který jsem si myslel, že se nemůže nikdy stát, že to je prostě jenom nějaký sci-fi, nějaká utopie, že by se fakt dokázalo, že by to vůbec té vládě prošlo, že prostě úplně zabije ekonomiku a úplně ji prostě zastaví. To jim přijde, že to je jakoby nějaký knížky Žila Verna, kdyby teda Žil Vern věděl, tušil, a kam to dopracujeme z hlediska technologického a ekonomického, tak by asi psal nějaký podobný sci-fi a kdybychom se mohli lehce zasnít, taký by to asi bylo, když vláda zastaví ekonomiku, ale prostě stalo se a ta ropa na sebe nedala dlouho čekat, protože když zastavíte ekonomiku, to znamená všechny ty výrobny, továrny, producenty, kteří vyrábí z ropy, když zastavíte veškerou dopravu, to znamená všechny ty auta, který jezdějí z ropy, prostě celý ten svět, který je jednoduše řečeno v tuto chvíli na ropě postavený, tak samozřejmě a do toho těžíte, protože vy jste vlastně těžaři a vy jako vaše práce je stejně zase zítra ráno vstát, koronavir, nekoronavir, jít prostě a zase těžit, tak samozřejmě vy těžíte dál, svět ropu nespotřebovává a to znamená, že cena padá. Co je nejhorší na tomhletom stavu je to, že není asi problém s tou těžbou. On ostatně OPEC vlastně oznámil a šel nakonec teda tou cestou, že snížil ty těžební kvóty, hodně, hodně snížil a vlastně trošičku vyřešil tu válku, ale to je zase jiná story. Ale nejhorší je to skladování ropy, protože například u toho VTIčka je to obrovský problém. Spojené státy už vlastně dávno před koronavirem, my jsme to tady někde i říkali, měli a stále mají obrovské zásoby ropy. V podstatě Spojené státy byly v zásobách ropy ještě před pár týdny vlastně jednička. A to taky znamená, když jste jednička v zásobách ropy, že je máte pravděpodobně někde uložené a že asi nemáte už tolik místa, a tolik prostě kontejnerů, barelů, já nevím čeho, kam tu ropu skladovat. A proto se stalo VTIčku to, co se mu stalo. Protože Amerika byla doslova plná a těžilo se dál a prostě nebylo kam tu ropu už dál skladovat. A proto se naprosto zřítila, protože tam vlastně vznikl i panický efekt ve smyslu, že investoři, kteří v té ropě byli a kupovali ji třeba za, já nevím, umím si představit, že spousta investorů kupovala někde okolo 40-35 dolarů, protože si řekli, OK, to je dobrá investice, neboť výrobní náklady v Americe jsou třeba 30 nebo 32, něco takového. Takže OK, kdyby to propadlo třeba na 30 nebo 25, nejhorší scénář 25, tak jsem v pohodě, protože já to prostě udržím, je to nějaká investice a stejně jako v celé širé historii, tak se cena bude 100% vracet někam nahoru. I nestalo se tak a nastal obrovský průser. Já si myslím, že hodně investorů do ropy ztratilo poslední kalhoty. Myslím si, že se muselo za tady těma svíčkama, na který se díváme, dít strašně hnusných příběhů. Myslím, jako by lidský jednotlivý příběhy, možná i příběhy nějakých investorských uskupení fondů, protože tohle muselo zabít podle mě úplně všechny. A tam vznikla právě panika, proto ten výlet od nějakých, já nevím, 20 nebo 18 dolarů na minus 40 a během velice, velice krátké doby, snad jednoho dne, což je prostě opět bezprecedentní pohyb na ropě, který prostě už asi nikdy v životě neuvidíme. Protože vlastně, když obchodujete na burze, tak se vám teoreticky může stát, že pokud by vlastně ta nabídka úplně přetekla a neměla jakoby kde skladovat a vy máte vlastně koupený rádoby ty barely ropy, takže vám prostě přijede, já jsem říkal, že kontrakt expiruje 21., takže vám prostě 22. normálně přijede kamion na dvorek, nebo pokud nemáte dvorek před zahrádku něco, tak prostě se vám narve do chodby a prostě vám tam narvou ty barely. A investoři byli tak vyschýzovaní, tak se toho vlastně báli,
že ač byli v brutální ztrátě, tak vlastně v té panice vyprodávali i za brutálně horší cenu, někde třeba okolo nuly nebo tak, jenom proto, aby vlastně se jim nestala tahle ta teoreticky v úvozovkách věc, že jim prostě zítra přijede kamion nebo prostě celý tanker, aby se nalej jim to do obýváku, jo. Takže v tom vznikla ta panika a to znamená, mělo to vlastně, byly ty tři efekty, jo. A korona versus, korona za nic nemůže, jo. Korona je prostě jenom korona, prostě nějaký kapénky, týden máme chřipku, je nám blbě, přežijem to, jdeme dál, ochráníme důchodce, nemocný a jdeme dál. Průser je ta vláda, nebo ty vlády, které to úplně zabily a podle mě tady krizi fakt jako nespůsobila nemoc, ale prostě možná jiná nemoc, ale nějaká nemoc ve smyslu, že jsme se rozhodli, nebo že naši představitelé se rozhodli, jak jsme se rozhodli, ale to je něco jiného. Druhý faktor byl totálně plný tankery a všechny prostě bedny plný ropy a nebylo je kam skladovat. A třetí průser byl ten, že skutečně by mohl přijít kamion, vlít vám to do obýváku a to znamená panika. A to všechno, když se to dá dohromady, tak to způsobilo něco, co je prostě historicky nemožný. Nebo to se prostě nikdy nestalo. Jak říkám, minulý týden se úplně přepisovala historie a tady vidíme, že je možné úplně všechno. Takže VTIčko tady máme za minus 40, samozřejmě se rychle vrátilo, to je jasný. Ale dosáhli jsme minus 40 a jak říkám, je to velmi nepěkná věc. Umím si to představit pro strašně moc investorů, protože si myslím, že odvahu na to dál shortovat VTIčko ropu po $20 muselo najít jenom málo investorů. Já bych řekl, že spíš byla odvaha díky těm historickým znalostem, že nula je jakoby konec, nebo úplně nejvíc, kam to může jít, tak spíš hnala ty investory do longu a dopadlo to fakt blbě. Jinak teď to aktuální VTIčko je to VTIčko CLM20, že jo? CLM20, který je černovým kontraktem a tam se věci už jakoby dali docela dohromady, takže tady máme CLM20, CLM20 šel maximálně na nějakých 6,5 nebo 6,5 a ta cena se, nebo ta ropa se teďkom VTI severoamerická prodává za nějakých $17. Jestli se teda dali jakoby dokupy a zajímavý je, že vlastně na Brentce, takže my když se podíváme na Futures, Energies, a myslím, že to je QAčko, ale nejsem si jistý, to radši pojďme tady přímo najít, tady je VTIčko, Gasoline, Natural Gas, Brent, QAčko, jasně. Takže dáme QAčko, M-kový, což je takový červenový kontrakt, takže ten aktuální, tak vlastně vidíme, že fakt jsme, ne, to jsme dali blbě, takže my se vrátíme a dáme si chart, protože my jsme tam vlastně chtěli chart, nikoliv, znova, takže Futures, Energies, pardon, najdeme si QAčko, kde pak máme QAčko, tady je Brentka a my musíme dát tohle a musíme dát chart. A dáme si teda QAčkovej chart, my vidíme teda, že ten aktuální kontrakt byl nejníž na nějakých $16, momentálně se Brentka, což je ta severomořská, ta byla teda víc v klidu, prodává za nějakých 21,5 a my můžeme vlastně i prozkoumat, jak to bylo v těch dobách nejhorších, takže si dáme, o to mi šlo, QAK20, dáme si QAK20, což je teda květnový kontrakt, měli bychom to tady vylovit, jo, je tady. A vidíme, že vlastně v tom před tou expirací 21. dubna, tak jsme se dostali i tady někde na nějakých 21,5 a nebyl to problém. A teď vám hádejte, proč to na VTIčku byl problém a proč to na Brentce nebyl problém. Já vám dám 3 vteřiny, můžete hádat, já se tady zatím mezi tím vrátím k tomu aktuálnímu kontraktu, což je QAM20 a vy ještě můžete hádat. A já jsem už skoro zpátky. Jo. No, proč to nešlo níž? No, je to jednoduchý, protože a jak jsem říkal, v Americe jsou toho plný, prostě přetékají, nemají to kam strkat doslova. A proto tam vznikla ta veškerá panika, kdežto ta severomořská,
tak tam ty zásoby byly nižší celosvětově, nebo vlastně v rámci toho QAčka nebo brandky. A tím pádem bylo ještě pořád kam jí skladovat. A proto to tam nedopadlo tak drsně nebo tak dramaticky jako na VTIčku. No a my, když jsme vlastně u brandky, tak to už se můžeme klidně vrátit přímo ke mně do grafu. Takže tady jsme si našli ty informace a můžeme se vrátit ke mně do grafu, protože já tady tu brandku mám. Tady vidíme, že jsme na nějakém kurzu 21,50. Tohle zase je nějaký continuous contract. To zase se vracíme k tomu bordelu v rámci brokeru. Ten continuous contract u mě byl na nějakých 15, takže nic ohrožujícího. Jo? Takže v podstatě, pokud někdo nakupoval brandku, byl relativně v klidu, dělal VTIčko, tak si myslím, že to byl jako hodně hard, těžký roller coaster. Takže tam to muselo jakoby bolet. No. A brandka vypadá takhle a my teda... Co si z toho odnést? No. Tak zaprvé já si z tady té celé akce odnáším to, a teď se budu bavit fakt jenom o té ropě, nechci tady hodnotit prostě politické reakce na současnou v uvozovkách krizi z mýho pohledu. Ale co se týká těch rop nebo těch kontraktů na ropu, tak já jsem si třeba odnesl, že na komoditách už dávno neplatí, že nula je prostě stopka. Takže třeba z hlediska investičního, já jsem třeba hrozně rád mluvil a pořád to platí celoročně o tom plynu, zemní plyn, který je byproduct prostě of the crude oil a ropy, tak že je to vlastně atraktivní z pohledu toho, že plyn je téměř jako u nuly, protože on byl někde okolo 1,5, což je jakoby super. Mluvil jsem o tom, že i z mýho pohledu pro mě osobně by to mohla být zajímavá investice. Ale přiznám se, že když jsem viděl tyhle ty kotrmelce, tyhle ty kolotoče, tak si to už úplně nemyslím a tak trošku jsem se vrátil k zadním vrátkům a opravdu musím říct, že zlatá technická analýza, zlatý kontrolování rizika, zlatý vymýšlení dle technické analýzy potenciálních profitů a tyhle ty věci, prostě zlatý. Brandka aktuálně, chtěl bych vám taky říct nějaký názor, nejenom to, co bylo, protože to asi všichni víme, ale co by mohlo býti, tak já si myslím, že na té ropě se to stabilizuje. Myslím si, že svět totiž se mi zdá, že už malinko opouští opatření i u nás. Mám pocit, že už jsme od něčeho upustili, když teda velmi pomalu. Tak jsou tady státy, které se na to úplně vyflákly. Z mýho pohledu je to takový jako přirozenější a prostě jedou dál a ty čísla ohledně koronaviru tam mají úplně stejný, ať už ty pozitivní nebo negativní, takže si myslím, že se budeme tady za měsíc, za dva bavit o tom, že veškerá opatření byla marná, ale jak říkám, to je úplně jiná story. Jsem trader, nejsem politik. A myslím si, že teda ropa se bude stabilizovat, protože trh se zase jakoby do toho opře, zase se pustí do nějaký výroby a dalších věcí, dokonce už nám i Apple dodal nový iPhony, to je nějaká první vlaštovka, že jo? Takže někde nejsou ani delays v těch dodávkách, v té produktivitě, ani v některých odvětvích. Takže očekávám jakoby návrat k normálu a proto, když se podívám, třeba přijde sympatičnější ta brandka, protože to VTIčko, tam tyjo, to byly fakt jako hodně horký plotínky, to bych snad ani nechtěl analyzovat. I když ono to vypadá, obě ty ropy vypadají v podstatě stejně, jenom jedna je cenově vejš a jedna je cenově níž, to je asi jedno, tak bych skoro řekl, že když se podíváme na měsíční, a začneme se tady kresliti, takže vlastně ta brandka tady má jednoznačnou úroveň tuto, my jsme si vlastně i tuto úroveň kreslili tenkrát na VTIčku, akorát, že VTIčko to úplně zabilo a propadlo, že ten obal je tady stejný a přijde mi jako zajímavý, že tady ten měsíc je vlastně na brandce typu nerozhodnej, takže zatím je to nerozhodná svíčka, která ale zůstává tady na té dolní linii. Vík vypadá pak takhle, který nám toho neřekne vlastně zbla nic. No a potom je tady Dčko, které nám toho řekne trošičku víc, protože vidíme hodně vyklesanou cenu, vidíme, že se navracíme k nějakému tomu rovnovážnému bodu, možná k podlaze. No a když se tady vložíme, já tady schválně zkusím vložit MACDčko, tak se domnívám, že najdeme, jo, to nastavení správně, divergenci. Jo, že my tady vlastně najdeme, pardon, já tady hodím nějaké kreslení. Takže my tady najdeme v podstatě divergenci, kdy vlastně mezi těmito dvěma body padáme a mezi těmito dvěma body hlavními rosteme. To znamená, že cena vykazuje něco, ale indikátor už vlastně posiluje rádoby. Takže bych očekával, že na té brandce, ale to budeme muset jít na nižší timeframe, abychom byli přesnější. Takže když se podíváme na H4, tak mi to tady připadá tak jakoby příjemně nastavený.
S tím, že co já tady můžu definitivně zakreslit, jakoby jednu definitivní věc, tak je zcela jistě toto, protože to je fakt přesný jak, jako hodně. A myslím si, že tím, jak jsme tady hezky nastavený, my jsme tady nastavený v podstatě takhle rychle dolů, zpátky nahoru, teď tady máme takhle jako připravené to ramínko, řekněme, přemysleme si, že tady máme i to druhé. Takže nějaká obratovka by tady asi k nalezení byla. A myslím si, že nejpravděpodobnější scénář je takový, že jsme se jakoby stabilizovali, že jsme se uklidnili, že jsme si prožili tu noční můru, opotili jsme se, měli jsme horečky a bylo to fakt zlý. A že bychom teď mohli prostě udělat zpátky prostě někam do prostůrku, který bych viděl, že momentálně bychom nejpravděpodobněji na Brance mohli obchodovat někde v tomto vyšrafovaném pomezí, nebo spíš teda rozmezí, ceny mezi 20, řekněme 22 dolarů až 30 dolarů, prostě nějaký návrat k normálu. S tím přemýšlením, že u té Brentky stále platí, že je kam ji ještě dávat. Jo, třeba teď bylo hodně story o tom, že už nejsou ani tankery, že není nic, že na světě je snad nějakých, mám pocit, 6500 ropných tankerů, něco takového. Já jsem si to zkusil i wiki vygooglit. Mám pocit, že je nějakých 6500 ropných tankerů a všechny jsou plný. A nejvtipnější věc okolo ropy asi byla ta, nebo vůbec okolo celé té situace, protože to už je jakoby druhý win ze strany Číny, že nejdřív teda Čína vyrobila a prodala všem roušky celému světu, takže to je big win, to je jako very big win. A druhý win je, že asi tak 3 dny zpátky, vlastně zrovna v ten den, nebo den poté, kdy se VTIčko tak brutálně zřítilo a dostalo se vlastně do situace, že minus 40 dolarů znamená totiž, že pokud si budete koupit barel ropy od nějakého šejka, tak vy tam prostě přijdete, on vám dá ten barel ropy a ještě vám dá cash, protože vám bude muset zaplatit za to, že si to odeberete. Takže toho využila hnedka Čína, poslala teď nevím kolik, mám pocit, že nějakých, možná to přestřelím od voka, jo, 200 tankerů, něco takového mám pocit. 200 tankerů z Číny někam do Saudské Arábie, natočili to úplně na max a zase si to odvezla. A hádejte za kolik? No vlastně zadarmo, protože v tu chvíli cena ropy byla záporná nebo nulová, takže si natočila ten den nebo ty dny tankery úplně zadarmo, odvezla si to a zase další big win, protože Čína si velmi rádo obnoví zásoby na další měsíce a roky, protože si myslím, že svět se vrátí k normálu, zase se bude produkovat a k tomu bude potřeba prostě ropa. Takže jestli je někdo big winner of this crisis, tyhletý krize, tak je to definitivně Čína. Ale vraťme se k té Brentce. Takže Brentka vypadá teď na H4 takhle, no a v tom koridoru 22 až 30 si myslím, že to může být docela dost dobře obchodovatelné. Pro mě třeba osobně mě by Brentka strašně zajímala, jakmile se přehoupne vlastně přes tyhle ty úrovně, to znamená úroveň 22, tak jakmile se tady přehoupne a bude chtít dělat nějakou růstovou strukturu, tak pro mě bude zajímavá a skoro bych tu růstovou strukturu už i očekával, s tím, že samozřejmě vidím tady ten náznak, který bych mohl zakreslovat takto a mohl bych začít zakreslovat takto, potom postupovat asi takhle, takovou tu klenbu, která samozřejmě může být předznamenáním jakoby dotvoření se ještě toho dna. Přiznám se, že by to pro mě nakonec bylo potom i lepší, kdyby se to stalo přes to dno, čemuž teda teďkom nevěřím, ale kdyby se to tomu tak stalo, tak by to pro mě bylo lepší, protože potom někde z nějakého třetinkového bodu vlastně návratu směrem nahoru a vlastně potom na pokračování by to pro mě bylo, přiznám se, poměrně hodně atraktivní. No a pak je tady, jak jsme se bavili o tom bordelu s těma ropama, tak to je prostě věc, no. Tam jakoby tady ta krize odhalila, že co broker, to trošičku jiný graf ropy, jiná cena ropy, jiná hodnota bodu na ropě, protože pro někoho je nákup jednoho lotu a třeba riziko a výnos s jedním nejmenším pohybem třeba 10 dolarů, pro někoho 25, pro někoho 50, pro někoho 5, pro někoho dolar. Je to opravdu... Ta ropa je u CFD brokerů taková věc vlastně uměle vytvořená, skoro bych řekl, protože jakoby klasická věc je, že říkají, že kopírují burzovní kontrakty ropy. Můj broker to třeba kopíroval, ale
spousta brokerů to třeba nekopíruje a má buď takzvané continuous kontrakty, anebo mají kontrakty, které mu prostě říkají jednoduše CL-ko, crude oil, jo, nebo mu říkají jednoduše oil. A je to vždycky nějaký hybrid paskvil, slátanina, vlastně třeba víc sledovaných kontraktů s různýma ropama, dokonce jsem viděl i slátaninu ceny Brentka a VTIčko. A dá se teda říci, že ten broker nebo někteří brokeři si s tou ropou a možná, že i s ostatníma komoditama moc hlavu nedělají, prostě dají do grafu nějakou probíhající cenu a prostě buď to obchoduj, nebo to neobchoduj a tečka. A proto chci říct vám všem, kteří jste mi posílali ty maily, že prostě vy máte jiný graf, tady úplně jiný graf, tohle to je hrozný, tamhle to prostě je šílený graf, tohle úplně ta cena neodpovídá. WTF, proč mám cenu o $10 vejš než ty a zase WTF, proč mám o $10 níž než ty. Asi bych se na to vykašlal. Já bych to bral něco jako H4, kdy vlastně u té H4 díky tomu, že má každý broker server úplně někde jinde a běží jiný čas, tak vlastně se vykreslují každému jinak. Já bych to bral takhle asi u těch komodit prostě, pokud a chcete obchodovat ropu, tak především se soustředíte na graf, který vidíte právě před sebou ve vaší platformě a asi to vůbec jakoby nesrovnávejte s žádnými jinými grafy, protože vám to nikterak jakoby nepomůže. Vždycky je důležité what you see is what you get, takže to, co vidíš, tak to dostaneš a řídit se asi tady tím heslem, protože asi to nebude nikdy jinak, nikdy jiný a řídit by se tady tím heslem. Takže když já u sebe ve svém počítači na své platformě u svého grafu s výropy najdu super příležitost, obchoduju, pokud tam nenajdu, neobchodu. Takhle jednoduše bych to pojmul, protože opravdu tahle krize odkryla nějaký fakt jako brutální neschodu mezi tím, kde je ropa reálně a kde je ropa na grafech u brokeru. Trošku mi to připomíná a volně to takový oslý můstek k těm akcím, protože tam se nebudeme bavit o ničem jiném. Ne, že by brokeři nevykreslovali správným způsobem vývoj akciových indexů, ba naopak, myslím si, že u těch akciových indexů to mají zvládnuté a vykreslují to dobře, ale tam je úplně jiný problém, tam se budeme bavit o reálné ekonomice a takzvané finanční ekonomice. Kde je problém je v tom, že akcie už se dávno odpoutaly od reálné ekonomiky a vlastně tady ten proces probíhá tak nějak dlouhodobě a dnešní dobou nebo těmito posledními týdny se jenom brutálním způsobem urychluje. A proto to považuji za důležité téma, na které se podívat a chtěl bych vám k těm akciovým indexům říct svůj názor, i protože vím, že vás teďkom akcie hodně zajímaly a že na to máte třeba taky nějaký svůj vlastní názor a tak buď vám ho můžu potvrdit, a nebo třeba vás můžu malinko pošťouchnout, poškádlet v tom, že třeba začnete přemýšlet trošičku jinak o těch akcích nebo akciových indexech. Samotný velký příběh na akciových indexech začíná v roce 2008-2009. Já se tam nejprve nějaký hodím, abychom to pozorovali přímo. Já bych asi začal tou Amerikou, protože teď mi na tom je trošičku víc bitá a tam to bude asi trošičku lépe akcentované, bude tam trošičku lépe vidět. Takže pojďme se podívat například na S&P 500 a jak říkám, ten příběh začal v roce 2008-2009, kde se svět prostě rozhodl, že se asi úplně zblázní a půjde na finanční antidepresiva. To znamená, tam tenkrát se Fed rozhodl ve velkém, naprosto bez skrupulí, že začne první vlnou takzvaného kvantitativního uvolňování, což je sexy název, protože prostě jdete, zamknete všechny tiskárny, které máte, narvete tam nějaký kvalitnější papír a začnete tisknout prostě bankovky. Takže dolary, co možná nejvíc. A pak je prostě vzít, rozházet to do ekonomiky a dělat, že se nic neděje, takzvaně strkat hlavu do písku. A přišel další rok, tam se provádělo kvantitativní uvolňování číslo 2, pak 3, já nevím, jestli bylo ještě 4, 5, 10, 20, 30. Každopádně probíhalo to tam a to způsobilo to, že to tenkrát teda během krize hypoték nakoplo ekonomiku, ale způsobilo to ještě mnohem jakoby z pohledu nějakých fenoménů, větší fenomén, fenomenální zážitek pro investory, protože no, pro celý svět, protože se vlastně tam začalo, já nevím, jestli poprvé, to asi ne, to je asi blbost, ale pro mě třeba osobně z mýho pohledu jsem poprvé začal jakoby vnímat a vidět, že se tam něco děje, něco jakoby zase opět bezprecedentního, kdy se vlastně reálná ekonomika odstřihává od kurzů akcí, které vlastně tenkrát začaly brutálně růst. Můžeme se to možná ukázat i na grafu, když se dáme měsíční, tak my se vlastně můžeme rázem přesunout do roku 2000
8, kde vlastně my jsme byli tady dole, začaly se lít peníze do ekonomiky a začal tady ten neskutečný růst třeba na S&Pčku z nějakých 700 bodů až na 3400 bodů, což je prostě obrovský pohyb. A celé tohle, co tady vidíme, tak není prostě, že by ekonomika reálně dobře šlapala, že by se zvyšovala produktivita, že by se zlepšovaly procesy, že by prostě na trh šlo víc produktů a služeb, i když samozřejmě o trošičku víc produktů a služeb šlo, protože ten svět se vlastně urychluje v tom, že se naučil chrlit vlastně rok od roku čím dál víc s dovolením kravin na trh a my lidé jsme fakt ochotni si kupovat čím dál víc prostě blbostí. To je zase trošku jiná story. Nicméně to postupně nafukovalo ten trh až tady do té míry. No a my jsme teď v současné chvíli v takové situaci, že opět přišel Fed, neboli americká centrální banka a řekla, OK, tak co kdyby jsme zase zavedli kvantitativní uvolňování? Co kdyby jsme zase prostě začali tisknout ty peníze? Vždyť je to jednoduchý, prostě vezmeš tiskárnu, vezmeš papír, dáš si tam, já nevím, Photoshop, nakreslíš si tam $100 o bankovku, klikneš enter a jedeš, pak to narveš do ekonomiky a všechno je přece v pohodě. No, já úplně nevím. Jak říkám, z mýho pohledu je to opatření, které úplně brutálně odsouvá někam do koše, někam do kýblu s vodou a reálnou produktivitu, reálnou ekonomiku a dostáváme se k něčemu, co bych pojmenoval, myslím, že to je nejpřesnější název, k nějakému podivnému, spíš hodně bláznivému investorskému kasínu, kde vlastně investoři opět se rozhodli ve smyslu, když akcie klesnou, průměruj, nakupuj k další vlně nákupu a hrají vlastně to kasíno dál. A tohleto, vlastně ta cena tam, kde je, tak už dávno není teda tažená tím, že by skutečně odpovídala ekonomice, ale jsou tu nějaké vládní zásahy, nějaké tisknutí peněz a tyhle ty věci. A to je prostě přesně ten vystavěný domeček z karet, kde tady někde dole, když si představíme, že to bude ten domeček z karet, tak tady dole někde je ta kartička, kterou mám pomyslně na mysli, když jsem říkal, stačí jenom onen ping, a je to tam. No a ten domeček samozřejmě může velice brzy začít dělat tohle a prostě propadat se. Nechci tady strašit, můj názor totiž je ve skutečnosti úplně opačný. Já si myslím, že se děje to, co jsem všechno popsal. Že vlastně se prohlubuje ta díra, ta obrovská díra mezi reálem a mezi tím, kde se pohybuje, kde tančí kurz akcí nebo akciových indexů. Ale taky si myslím, že to nejde do nekonečna. Že prostě tohleto jakoby nekonečně neklapne, že prostě musí přijít bod, kdy ti investoři, kteří prostě jsou teď hodně na drogách, tak prostě zvyšují své dávky, jsou prostě v euforii, nakupují, drží se pouček, které tady vznikly za posledních 10 let, že prostě akcie jsou vždycky dobrá investice, vždycky nakupuj, ale ta droga prostě jednou vyprší svýho účinku a třeba už nebude. A pak začne obrovský pád. To znamená, abych to tak jakoby řekl dle zakreslení v grafu, tak já si v tuto chvíli myslím, ať vám říkám na analýzách, že vlastně čekám na to, než ty akcie pořádně propadnou, pak je začnu řešit, tak můj skutečný úsudek je takový, že je to jako se vším, jo. Když prostě máte někoho na drogách, nebo prostě jede nějaký kasíno, tak ono se to jakoby nepodělá hned, jo. Takže já si myslím, že nejpravděpodobnější scénář na současných akcích je takový, že se na tom ještě dá chvilkově vydělat. Já si dokonce myslím, že ta bublina ještě bude dělat takovou tu poslední věc. A vlastně jenom tím zvýší euforii, zvýší tam důvěru, zvýší tím hlavně nepozornost investorů. A potom čekám konečně tohle. Pak čekám konečně tohle. A už se na to těším, až zase se vrátíme sakra k nějakým reálným ekonomickým základům. Jo. Takže řekl bych, že teďkom se ještě poneseme, nechci odhadovat kolik třeba týdnů nebo měsíců, ale nějakou dobu určitě v rámci nějaký euforie, teďkom se budou vlastně uvolňovat všechna opatření, svět se bude zase zdát, jakože je hrozně v pohodě a všechno bude dobrý. A to znamená, že ty akcie podle mě ještě chviličku budou zabírat
ale v té skříni si myslím, že jsme si zadělali v posledních týdnech, nebo jsme tam naházeli hodně kostlivců. Takže ta skříň se prostě dříve nebo později otevře. Já se nebude to normální skříň, bude to spíš skříňka, a to pandořina, takže pak bych čekal, že dojde k nějakému procitnutí a že ta působnost té drogy prostě opadne a začneme si uvědomovat víc nějaký věci a začneme tam třeba brutálně dělat nějaký jakoby reálný výplach. A každý cyklus si zaslouží výplach. Jo? Tohle, co se tady stalo, tak je sice propad, ale není to nic výraznýho. A cykly by se měly pohybovat, když to nakreslím někde vedle, tak každý jako ekonomický cyklus se pohybuje pořád stejně. To znamená nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Tady máme pořád jenom nahoru a malinko jsme si tady cvrkli dolů. Jo? My bychom potřebovali ten cyklus jako trošičku dorovnat. Takže z krátkodobého hlediska, z důvodu toho, co se v tom světě děje, jak to je postavený, bohužel teda, vůbec s tím nesouhlasím, ale tak to prostě bohužel postavený je, tak vládní zásahy, že jo, a tak dál. A což já nemám rád, mám rád takovou tu neviditelnou ruku trhu a takovou tu klasickou přirozenou přírodní cestu vývoje světa a vůbec i teda ekonomik a všeho prostě. Tak si myslím, že bohužel dalbe pokračovat nezdravý nějaký růst, ale potom to přijde a mě třeba osobně poprvé, kdyby mě, a já jsem vám to říkal už i na analýzách, poprvé, kdyby mě začalo zajímat třeba S&P 500, tak by bylo až po nějakým jako pořádným cyklickým výplachu, řekněme někde okolo 1800, což se jako podle mě vůbec nestane, ale je to taková moje myšlenka, kde bych si řekl, OK, tady má už smysl začít třeba longovat, jo, ve smyslu, jakože už by to mohlo být zase relativně v pohodě a už to má zase nějaký reální základy. To stejný se potom týká samozřejmě i třeba DAXu, takže když si dáme DE30 nebo DAX 30, tak tam možná nás bude potkávat podobný osud, ten DAX, no, vidíte, tam moc větší historie není. Si myslím, že si taky ještě chviličku jakoby sveze na nějaký pozitivní vlně, a pak by ho možná mohl čekat nějaký cyklický výplach, takže jakoby čistě z hlediska třeba dalších dnů, dalších týdnů si myslím, že na akciových trzích zavládne spíš úsměv, euforie, jakási radost, ale současně za tou radostí hned někde zazdí nebo v pozadí se bude tak trošičku krčit takové to, ten zdvižený prst, ale pozor, ale dej si bacha, uvědom si nějaký věci a probuď se. A probuď se. Takže takovouhle optikou se momentálně koukám na akcie, optikou teda zejména akciových indexů. A já jsem vám slíbil tady dneska ještě jedno témátko. A i když tady už se vám mluvím 40 minut, tak doufám, že mi to odpustíte. Tady ten přídavek, bude to eurodolar, který si myslím, že si zaslouží také naši pozornost. Ale hlavně je to prostě měnový pár, který vás zajímá. A mě zajímá taky. Takže a pojďme se na něj podívat. Mně přijde jakoby paradoxně nejzajímavější tady ten pár momentálně na nejnižších timeframech, to znamená hodinovém timeframeu a H4 timeframeu, tak vlastně uzavřel po pátečním obchodování nebo celotýdenním obchodování během minulého týdne. A líbí se mi H1 H4, asi tušíte kam, dokonce i D1, a je to teda směr long. A myslím si, že to je obhajitelné. Myslím si, že to je obhajitelné, protože ten trh v podstatě z nějakého timeframeu typu, co to máme, jo, to je ten nejvyšší monthly, tak vypadá momentálně takhle. On tady v podstatě pořád chodí v nějaké klínové situaci, kde tady bych viděl nějaké to podloží a tady bych viděl tu horní část toho klínu, cirka, cca. To znamená, že my tady se tak nějak popasováváme z týdenního pohledu s tady tou nejužší částí toho trhu, která už prostě musí někam vyletět a zatím evidentně pouze vyzkoušela proletět nahoru, vyzkoušela i proletět dolů, vrátila se v obou případech zpátky do toho klínu a to jsme zase u klínu. No a vlastně z daily pohledu mi připadá, že se tady tak jakoby příjemně vlastně obtesává nebo spíš dává se tady polipky tady s tou dolní hranou. No a potom ten H4 nebo H1 pohled je pro mě potom asi jako nejpřijatelnější nebo nejvíc výmluvný, kde mě přirozeně v tuto chvíli třeba pro příští týden obchodování zajímá tahleta stěna, respektive ty stěny tam jsou rovnou dvě, protože tady samozřejmě běží hnedka ta druhá. Takže my tady máme vlastně v nejposlednější chvíli tohleto kanálovou situaci, která je zase opět u toho polipku, tady dole okolo té dolní stěny daného obrovského
kanálového dění a myslím si, že tím, jak je nakloněný ten kanál teď takhle směrem dolů, tak si myslím, že by ho mohlo čekat nějaký průraz a pokud mu to vydrží, tak by vlastně nás tady mohlo na eurodolaru v duchu toho, co jsme se bavili na začátku, že i zlato roste, stříbro roste, kovy rostou, nějaký výlet směrem výše. Pak se mi nejvíc líbí asi ta hodinovka, kde to je tak jako už asi pro mě nejpatrnější a je tady patrný i nějaký vodorovný bod, který pro mě vždycky asi nejdůležitější, který bych vnímal někde okolo 1.0830 a pro ty, co jsou konzervativnější, tak možná někde okolo 1.0845 až 50. S tím, že pokud bychom tuto linii dali, tak si myslím, že nám tady vzniká konečně v úvozovkách nějaká otevřená cesta pro eurodolar, který by se mohl vydávat směrem výše a mohl by vlastně začít malinko kopírovat to, o čem tady mluvíme, že jsme se tady neukazovali. Zlato, které teda roste dál a my jsme se tady bavili o dvou věžích, takže jedna věž je naplněná, druhá věž může být naplňována. A vlastně na silveru, jak by jsme, tam se teda nejedná o dvě věže, tam je to úplně jakoby jinak uspořádané, ale ten silver vlastně tady spíš to vyřešil nějakým flashem, flash dolů, flash crash a flashback nahoru. A myslím si, že i ten silver by vlastně mohl se někam navracet. A to všechno je vlastně voda na mlýn, například i tomu měnovému páru, který vás zajímá, což je třeba v tuto chvíli měnový pár euro USD. Takže dneska jsme si tady probrali tři důležité věci. Zejména teda ropu, to si myslím, že jsme se tady hodně proprali. Trošku jsme se tady podívali na historický okamžik, který si myslím opravdu, že už se nebude opakovat, i když to, co mě naučil tento týden, je nikdy neříkej nikdy, a to jako hodně. Podívali jsme se tady společně na akciové indexy, viděli jsme tady například to S&P 500, a viděli jsme tady DAXíka 30, a podívali jsme se také na eurodolar potažmo drahé kovy a vyslovili jsme si nějaký názor. No a protože už máme 15 minut zde mého monologu, tak já už vás určitě nebudu dál trápit. Budu se vám pomaličku loučit a chci jenom říct si tady na závěr, že tak jak jsem minule říkal, že bych po vás chtěl těch 150, tak momentálně jsem si řekl, že bych tu laťku mohl klidně i snížit. Mně třeba přijde fajn číslo 131, protože tady máme, svítí nám tady 1,31 tisíce, tak pojďme si dát 131. Měl jsem takový pocit, že to je laťka, kterou snadno zdoláváte, tak ji pojďme zkusit a pojďme si dát laťku 131. Jakmile dáme 131, tak se vám pokusím přihlásit s nějakým dalším zajímavým povídáním na aktuální situaci. Schválně uvidíme, co se bude v příštím týdnu dít a co vlastně se stane zase nějakým zajímavým tématem, které bychom mohli společně probrat. No a úplně na závěr mě nechte, abych vás jenom velice v krátkosti, v ultrakrátkosti pozval k roomu číslo 5, který startuje v pondělí 4. května 4. 5. roku 2020. A je to room plus will. To znamená, stejně tak, jako jsem dělal velký rozhovor s traderem PM, což je mimochodem náš nejlepší trader v roomu za tady ten rok, možná že i za minulý rok, tak stejně tak budu momentálně dělat velký rozhovor s Willem, který jste si sami v roomu odsouhlasili a odhlasovali, že chcete, abych připravoval. Takže to vás čeká a nemine. A jinak se můžete tady porozhlednout zde po tomto webu 1fx/room. Přibyly tady úplně nové věci, nová tabulka, nové informace. Myslím, že je zajímavý sledovat tahleta čísla, která tady všude jsou, ze kterých vychází zatím tedy, že naším nejvýkonnějším traderem je právě PM. K rozhovoru se dostanete i v roomu 5, bude tam připraven i pro další z vás. Nejefektivnější ovšem zatím je trader JF, a to kvůli tomu, že má nejlepší poměr pip versus trade. A velmi zajímavý trader je například TMP, zvýraznil jsem, protože ač výkon není nejvyšší, tak zase na druhou stranu obchodu není nejvíce a ta výkonnost per trade je tady docela slušná.
Jo. Jinak v Rumu nás bude čekat stejně jako vždycky sdílení mých obchodních příležitostí já s vámi. Vy sdílíte s námi všemi vaše nejlepší obchodní příležitosti. Každý týden odborný videokomentář, jak jste si mohli všimnout, tak to jsou taky komentáře na 3/4 hodiny, ale každý týden o našich obchodech, což je hodně poučné, je to výborné vzdělání, si myslím. Přístup k historii všech obchodů R 2020, přístup k velkým rozhovorům, e-socializace, spolupráce, vzdělávání, no prostě všechno. Takže taková malinká pozvánka k Rumu, který už je zase za dveřmi. To je ode mě dneska asi všechno. Já vám velice děkuji a nezapomeňte. 131.